A Kristýnka se začíná učit. Teorie. Uží si to. Tak, tady připravuje se Kristýnka na svůj první ponor v kurzu Open Water Diver. Tak Kristýnko, pozdravujeme a jak se máš? Dobře. Jo, těšíš těším, se? Jo. Tak jdeme. No, zvedneš to? Zkus to. No, ty jsi silná slečna. Hezky. Tak jo, tak jdeme. My jdeme, jdeme. A budou z nás potápěči. Dobré ráno z Marsalámu. Zdravíme vás. Zdravíme z Marsy. Co tady děláte? Jdeme se potápět. Jdeme si to vyzkoušet. Jo, no tak to je skvělý. Ale jenom díky tobě, Olinko. Jinak bych nešla, já se teď strašně bojím. Tak to je pecka. Tak když se bojíš se. Bojím. Jako potápění nebo žraloku? Aha, tak jdeme na terapii. Jdeme. Terapii potápickou a žralockou. Ano, jdu to zkusit překonat. Jdeme překonávat. Jdeme. Tak co jsem zvědala? Já taky. Nechám se překvapit. Tady máme Kristýnku. A Kristýnka jde podpořit rodiče. Největší podpora. Mamky. Můžete to schválně namočit, aby oči zvykly na slanou vodu. Tak a teď můžete přidržet nos. Přidržte, abyste dýchal jenom pusou. A teď zakousneme automatiku a hluboký vdoch a výdech. Ne, neotevírat pusu.
Vdechujte pořádně, poctivě, na plný plíce. Před na chvíli pohoub. Jsou si zvyknou na to. No, my teď zvykáme. Zvykáme teď. To by to ne, pustou to. To vy jste první. Tak, ano, ten zvuk dělejte, no. Ano. Co? To je nezvyk. Je to nezvyk, no. Ale proto my tady zvykáme. No. Máme čas. No, tak. Zkuste silnějc. Přesně takhle, hluboký vdoch. Uj. Jak to vy nedýcháte na plný plíce? Dýchám. No tak předveďte. Ukažte. Ukažte, jak dýcháte. Tak. Ještě tak, přesně. Dobrý. Co teď? Je to lepší? Ano, nakloňte se do vody. To bylo kečůvej. A teď začne bublat. Komu mlžím? A ty jsi namazala? No dávali tam. Tak drž nos, ne, dýchej nosem. Co? Nevadí to bublání? Ne. Skvělý. Teď vidím vodu v masce, takže... Takže přidržet tady, ano, a fouknout, podívat se trošku nahoru a fouknout silně nosem. Výborně, jak voda vyletěla z masky, výborně. Tak a teď úplně to samé, jenom ve vodě. Důležité je podívat se nahoru, protože když budete koukat dolů, tak ta voda nevyletí. No. Jo? Protože nos, když jdu pod vodou, nemusím. Nos držte jenom, když máte pocit, že máte málo vzduchu. Jo. Když jako se vám zdá, že málo vzduchu, tak to znamená, že dýcháte nosem a z masky je to opravdu málo. Jo? Pak přidržíte nos a pak budete dýchat jenom pusou a pak vám ten vzduch vystačí. Jo? Tak zkusíme. Ještě. Tak. Teď zakousni si to. A hluboko. Výborně. To máš na cvičení víc než táta. Koukáš, věď, jak by to ne? Jo, takhle! Koukaj. Luzka to má víc na cvičení. Tak, výborně. Já vypustím vzduch, teď můžeš naklonit se do vody, nakloň se, začne bublat. Už můžete. Můžete. Do vody. Tak. Dobrý, v pohodě to bublání. Tak teď klesneme na dno, jo? Teď vypustím všechno. Dobrý, takže lehneme úplně na dno, uvolníme se a ležíme, jo? Jakoby za jednu minutu potápěč, budoucí. Tak popřejte nám hodně štěstí, hezký ponor. Ať vidíte žralky.
Já to neudechám. No, to se může stát. A my to udecháme. Jdeme na to. A my jdeme to udechat. Kristýnka skončila dneska. Jak je to bylo dnešní den? Super, ale unavné. Jsem úplně unavená. Přišli rodiče. Dneska byla práce teda.
Cvičení. Zápění. Hezky. Ano, ale hezky. Hezky jsi to dala, hezky jsi to zvládla. Jsem ráda. Šikovná. Já taky jsem ráda. Tady zdravíme. Mějte se hezky. Jedeme skakat. A pak do jeskyněk. Vyjíždíme z portu Aurora Bay. Jalla vína! Zdravíme všechny! Z Rudého moře. A teď... Raz, dva, tři, pojď! Kristýnka to všechno rozebírá a skládá. Tak. Správně, tak to má být. Výborně. Výborně. To můžu nechat. No. Ne, to nezvím, protože oni pak nebudou vědět, že to je prázdna. Tak, Kristýnko, prosím tě, pověz, jak se cítíš po kurzu, po posledním ponoru, jak se ti líbilo? Líbil se mi, cítím se výborně.
A všem vám doporučuji tady paní instruktorku Olgu, je nejlepší a naučila mě se dobře potápět a dobře považovat. Wow, líbilo se ti? Ano, líbilo. Jo, bavilo ti to? Tak to jsem ráda, to jsem ráda. Zdravíme, zdravíme, zdravíme z Marsy. Dneska vítáme ve světě potápěčů Kristýnku, která úspěšně dovršila svoje učení a naučila se potápět se. A teď jí pogratulujeme po potápičku. Tak, prosím. A ať se ti hezky potápí, ať se ti hezky potápí. Vítej. Hotovo, gratuluji. A Martin ti taky pogratuluje. Taky.